Lidi, natočím vám to videjko, natočím vám to pokračování a sorry, ještě si vezmu bundu, protože je mi zima. Není mi moc prima. Protože nedošel jsem si na dřevo, protože jsem neměl čas. A navíc zítra mi známý přiveze dříví, takže budu mít dříví, takže si udělám hezký víkend, zatopím si. Protože jak si tak si tu hromadu bobrovskou, co jsem na podzim, co mám ve videích, tu bobrovskou hromadu, tak vlastně ona už je ta hromada skoro celá spálená, lidi, jako jo, jen tak mezi náma. Takže normálně by to člověk spálil třeba jako, normálně by to člověk spálil prostě na zahradě, nebo jakoby, jako při úklidu. A já jsem tady si na tom uvařil prostě hromady jídla a taky jsem si udělal hromady tepla. Můžu vám říct, lidi, že teda, že jako, když bylo těch minus 10, tak tady bylo krušno a fakt jsem tady všude natahal ty igelity, protože mě tady protahovalo. Takže mám podlahu nad zemí a mám na podlaze jenom igelity, jo. A pod sebou mám prostě tady kousek lina, mám tady kousek polystyrenu pod nohama, že když si večer sednu třeba, tak prostě no, tak mám nohy na polystyrenu a obalím se do deky. A jinak vyhodil jsem rošt z postele, ze kterého jsem zjistil, že mě bolí záda z roštu. Jo, tak mám, vyhodil jsem rošt, asi ho spálím. A dal jsem si pod sebe 30 cm polysťáku. Lidi, a můžu vám říct, že i v minus 10, když se člověk už konečně jako prohřeje a nahřeje, tak já mám sice tu kokosovou madračku, jo. Ale ta madračka pak jako ze spoda jako hřeje, jo, ono to trvá asi 2 hodinky, než jako když člověk je zmrzlý jako hovno a vleze prostě pod deku jako do, jako, jo, že je fakt zmrzlej, tak ono to trvá asi 2 hodinky, než se člověk jako ohřeje, jako já nepiju alkohol, jo, takže to tak je, jo. A i v těch minus 10 prostě se pak ta madračka prohřeje a jako není úplně krušně. Můžu vám říct, že jsem se bál si tam dát 20 polysťák, protože vím, že jako už to mám vyzkoušený, že 20 cm jako zeď prostě není úplně ono, jo. Takže prostě ten polystyren, když zateplíte prostě boudu zevnitř 10 polysťákem, tak cítíte ze zdí zimu. Když ji zateplíte 20 polystyrenem, tak cítíte menší zimu. A když zateplíte 30 polystyrenem, tak už necítíte zimu. Takže jako doporučuji všem jako zateplovat barák prostě 30 polsťákem. To je jenom tak mimo řeč. A můžu vám říct teda lidi, že teďka mi tam někdo psal, někdo na neznámý zase, že chce vědět, jak bych jako postupoval. Jak bych postupoval. Tak já vám řeknu, jak bych postupoval jako ministr. Prostě jako ministr. Jako ministr financí, jak bych postupoval. Prostě bych na sebe šel jako policejní, jako ministr vnitra. Jo? Jako ministr vnitra bych přišel sám za sebou, jako za ministrem financí a řekl bych si, hele, ty jeden vole blbej. My tady posíláme do továren prostě policajty, nás to stojí měsíčně tolik, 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 tolik. Vyšetřujeme tam hromady lidí, prostě v těch továrnách se bere perník, v těch továrnách se bere herák, v těch továrnách se bere prostě ketamin, prostě hrozný svinstva, samý svinstva. Stojí nás to měsíčně, jedna továrna stojí měsíčně v nákladech, dejme tomu třeba 300 tisíc. Dejme tomu 300 tisíc měsíčně za 100 zaměstnanců. Plácám, užil jsem ten výpočet, který tam uved někdo na neznámý, já to počítat nebudu, mě to prostě nezajímá. Jo, a vemte si lidi, že takhle, když policie by přišla takhle jako na ministerstvo financí, jo, a řekla, že to vyšetřování vynákladovala to, jo, a v tom máte platy těch policajtů, co jsou v těch továrnách, v tom máte platy prostě, platy policajtů, co se děje v kancelářích, k tomu máte prostě auťáky, k tomu máte baráky, topení, elektriku, počítače, prostě spisy, složky, prostě nějaký nadřízený, že jo, a prostě je s tím hromada práce. Potom asi k tomu máte ještě nějaký lidi, kteří pak ty
pak vyšetřují a sledují pak ty, co vlastně volí v těch autákách a jako, jo, a kam jedou a s kým se stýkají a kde to kupují. A teď to jede obrovské vyšetřování, takže jsme v nákladech, dejme tomu třeba 500 tisíc měsíčně, jedna továrna, jen to vízne, jo. A teď si vemte, že by ministerstvo nařídilo, ministerstvo financí by prostě udělalo pro zaměstnavatele, jo, ministerstvo financí by udělalo pro zaměstnavatele prostě daňovou úlevu, jo, by udělalo daňovou úlevu na zaměstnance, jo. A teď si vemte, že ta daňová úleva by byla v hodnotě toho testu na drogy, jo. A teď si vemte, že tohle řešení by bylo levnější než vyšetřování, než dohledávání, než prostě všechno. Jo? A teď si vemte, že kdyby takhle ministr financí rozhodl a řekl by, takhle dáváme 500 tisíc měsíčně, takhle budeme dávat 300 tisíc měsíčně. Tak je to pro stát plus 200 tisíc měsíčně za jednu továrničku, dejme tomu třeba, nebo za nějaký, prostě za nějaký pracoviště, jo. A když to takhle zčotnete, tak jsou to drobný, ale odpadne nám tady jako úplně jiný level, jo, úplně jiný level. Feťáctvo nebude mít peníze, nebude si to mít kde koupit, jo, takže se budou muset stýkat, prostě budou muset si najít zaměstnání jinde, do těch továren půjdou lidi, co neberou drogy, jo, a v tu chvíli vlastně to feťáctvo ztratí práci a to není pro legraci. Nebude mít peníze na drogy, díleři nebudou mít peníze, výrobci nebudou mít peníze. To je jednoduchá matematika. Jo? Takže tak jako ten jejich biznis jako začne tak jako uvadat, jo? Ten jejich biznis prostě s těma drogama začne uvadat. A nebo se nám tady vlastně rozjede vlastně zase krádeže aut, jo, krádeže, vykrádání baráků a vykrádání obchodů, prostě přepadání pump, jo, aby to feťáctvo mělo vlastně na drogy. A k tomu patří ten další parametr, že v těch továrnách je třeba zakázaný prostě točit, že je v těch továrnách zakázaný prostě natáčet šatny. To znamená, že ten feťák přijde, udemkne vám skříňku, nalije vám kyselinu do šampónu, jo, navoní vám prostě ručník, rozdrtí kladivem prostě z mobil, jo, a to sklo, rozračkuje to sklo z mobilu, nasype vám ho do montérek, do trička, prostě. A feťáci jsou takhle nahnusný. Jako už jsem byl varovaný, jako ve smyslu toho, už mi bylo řečeno, jako, že se takhle snažili prostě odstranit člověka a že ho v té fabrice přeřadili na místo, že ho ve fabrice přeřadili na místo, prostě, na který to feťáctvo chtělo, aby šel. Jo. Protože ho nechtěli prostě mezi sebou. Tak mu dělali na schvály tak dlouho, až ho prostě dostali na tu pozici, na který on jim nemohl škodit. Tak nevím, proč se tady chlapi rozhodli hovno rodit. Takže vám můžu říct, lidi, že feťáci na to jdou na hnusně a feťáci prostě šájí lidem na zdraví jako bez ostychu, prostě jdou na to takhle hnusně, prostě jdou a to bez okolku, jako prostě ty se nezastydí jako při obraně svý drogové závislosti. A takže tu máme takový jako dva parametry. Jo? Takže buď to teda jako rozjedeme jako takovouhle zločinnost v republice, jo, a zaměstnáme v továrnách ty, co tvrdý drogy neberou, a pak teda jako asi nebudeme se stresovat tím, že si tam ty lidi nedělají takovéhle věci, ale furt to nejsou blbý keci. A tak si říkám, už by měl být zákon, jo, už by měl být vytvořený zákon, který prostě nařídí zaměstnavateli dát do šaten kamerový systém, který bude užitej prostě ve chvíli, kdy prostě, nebo prostě jako kontrola, jo, jako prostě kontrola.
prostě blbá kontrola, jako. Aby si ty feťáci ani, aby ty feťáci ani nepomysleli nad tím, že by něco provedli, že by něco dovedli. Jo. Takže to je první věc, taková jako, že ve slušné firmě by prostě měl každý jako pochopit, že jako, že ty kamery jsou v šatnách kvůli tomu, že jsou lidi takhle zlí a že podepsat to, že budu natáčený v šatně, jak se přelíkám nahatej, je jenom pro moje dobro. Jo. Ale feťák řekl, že je to na nedobro. Takže to je k tomuhle tomu. A teď se přesuneme k tomu vlastně, že kdybychom vyhnali to feťáctvo, jo, čímž by zaměstnavatel by dostal daňovou úlevu, ministerstvo vnitra by nemělo práci, respektive ono by v tu chvíli nemuselo nic vyšetřovat, jo. A ještě by se na tom, jako na tom vyšetřování by se ušetřilo. To znamená, že by se snížil počet, jakoby protidrogový by se zmenšilo, protože prostě asi by nebylo potřeba jako tisíce a tisíce agentů z protidrogového, který celý životy pracují jako v továrnách, jako agenti, jo. Takže z tohohle pohledu vlastně by ušetřila jak společnost, jako daňoví poplatníci, tak i firmy, protože stát by měl menší náklady prostě na protidrogový. A plus ještě by se zařídilo to, že by si ty feťáci prostě v továrně nemohli na nikoho vyskakovat, což by jako slušným lidem asi jako si myslím dopřálo trošku lepší jako zdravotní styl. Akorát by se prostě rozjeli vykrádačky, vloupačky, přepadení a všechny tyhle ty věci, které sebou vlastně nese to vyhození toho feťáctva z těch továren. A teď si vemte, že to zase ale na druhou stranu udělá to, že ty lidi hnedka, jakmile se začne, rozjede se tahle ta zločinnost, tak ty lidi hnedka půjdou a hnedka mít zakázky pro ty firmy budou. Protože oni ty firmy budou chtít hnedka zabezpečovací systémy, ty firmy budou chtít kvalitnější auťáky, které nejdou ukradnout, ty firmy budou chtít prostě, já nevím, na benzínových pumpách bouchačky, takže na benzínkách budou chtít prostě prodavače, který mají zbrojní průkaz, který se budou moct bránit jako takovýmhle způsobem. A zase ekonomice to přinese plus, jo, ekonomice to přinese plus. Protože ta ekonomika se na tom rozjede, protože ty lidi do toho hnedka pustějí a chyby se nedopustějí. Protože se začnou bránit prostě těm nemocným feťákům, který vlastně jako se snaží celou republiku jako předělat a chtějí na tom vydělat, aby celá republika prostě fetovala, aby mohli fetovat všichni prostě. Jo. A teď člověku uspěchni. A teď se vrátím vlastně zpátky do té továrny, kde by stál prostě ráno napřímo by tam stála zdravotní sestřička, nebo napřímo vlastně na, jakoby, ne na recepci, sakra, vlastně na vstupu do továrny, že jo, tak tam by stála zdravotní sestřička, vždycky by vám odebrala takhle tu, odebrala by vám, já nevím, by vzala jednu tyčinku, odebrala druhou tyčinku, odebrala sliny, třetí tyčinku, odebrala sliny, jo, a šoupla by to do jedné, do druhé, do třetí, nebo já nevím, jak fungují drogové testy, jo. Já jsem drogové testy si nedělal strašně moc let. Jo. Takže si říkám, že by tam takhle stál pracovník, prostě takhle by tam stál pracovník, nejspíš asi zdravotní sestřička, která by byla v nějaký továrně zaměstnaná, takhle by to tam odebírala a píchala by to do čísel, který mají ty zaměstnanci. Jo. A teď si vemte, že jak by se objevil pozitivní, tak by prostě byl vyzvaný, ať jde na krev, jo. Šel by na krev a buď to by se potvrdilo, že je, nebo že není pozitivní. Jo. A šup a vyhazov. A teď si vemte, že ten zaměstnavatel by měl dostat daňovou úlevu. Jo. A teď si vemte, že my si zdaní, jo, my si zdaní, my zaměstnanci a ten zaměstnavatel, ten platí taky daně. Tak my společně si platíme policii
aby to tam vyšetřovala. Jo. Takže tam chodí policajti, jo, a my si to tam všichni platíme. Jo. Akorát, že feťáci jsou na vysmátý, feťáci si ty policajty rádi zaplatějí, protože nechtějí mít na vstupu někoho, kdo jim udělá stěry z huby. Jo. A teď si vemte, že toho zaměstnavatele by to vyšlo měsíčně na nějaký peníze, jo, a stát by prostě udělal daňovou úlevu ve smyslu toho, že by prostě udělali daňovou úlevu na zaměstnance, aby měl ten zaměstnavatel na drogové testy. A jediný problém, jak já vidím v tom, že spousta firem podvádí a že spousta manažerů bere drogy, protože potom nejsou drogy. A proto bych nařídil, že při tom testování musí být prostě HD kamera, jo, HD kamera, záznam a ten záznam, aby putoval na státní servery. Jo, aby to bylo průkazný v tom smyslu, že by tam bylo vidět, že ten člověk byl doopravdy testovaný. To si myslím, jako že tím by ta firma vlastně garantovala to, že čerpá oprávněně prostě daňovou úlevu. Jo? A teď si vemte, že ten zaměstnavatel ve chvíli, kdyby si tam pořídil chytrou krabičku, do které by člověk strčil prst a udělal by to píp a prošel by dovnitř, jo? Tak i kdyby ta krabička stála plácnou 3 miliony korun, jo? I kdyby ta testovací krabička stála 3 miliony korun a on dostával měsíčně 300 tisíc daňovou úlevu, tak za 10 měsíců je na nule a za 12 měsíců je 600 tisíc plusů. Jo, za 12 měsíců už by byl 600 tisíc plusů. Takže kdyby ten zaměstnavatel šel a nepošel, vzal si úvěr, pořídil si tuhle chytrou krabičku, která by byla připojená na policii, aby vlastně jako na stát, že jo, kterýmu se vlastně by se garantovalo to, že se zaměstnanci testujou, jo, tak v tu chvíli vlastně by zaměstnavatel byl krytej, že čerpá dotaci oprávněně, respektive daňovou úlevu, že čerpá oprávněně. A za druhý, po roce, kdyby si vzal úvěr, jo, plácnu 3 miliony korun úvěr, to je 300 tisíc měsíčně, jo, plus dvě splátky navíc, tak to je za 12 měsíců se ta krabička vrátí, jako se zaplatí. To znamená, že kdyby ta krabička tam vydržela 2 roky, tak je to 3 miliony 600 korun plus jenom na daních. Což si myslím, že není málo peněz. Takže můžu vám říct lidi, že mě opravdu, opravdu vadí, jak na to jdou prostě naši ministři, jak na to jde naše vláda a jak kreje všem těm feťákům záda. A proto není moje věda ráda. Takže asi už tušíte, že jsou mezi námi podnikatelé, kteří mají velký biznesy, kteří mají velké firmy a který rozhodně nestojí o to, aby jim někdo vyházel půlku zaměstnanců. Vidíte, pane Babiš.